Dominik Šil. Terka Bartáková. Dominik Šilek, Terka Bartáková, Terka jde dopředu. A je tam, a je tam na prvníčce, Dominik Šilek druhý a má každý slova, se tam pohybuje. Je tam i Peťa, Peťa Bílek. A zde na Brižol. A tady máme Jirku Matějku z Požděného. Jirka se nám někde zapomněl. A jak to vypadá na těch předních pozicích? Semík Milhouka a Zdenda Frižholc. A jsou to fantastické, fantastické. Ať už se jedná o první, druhé, třetí místo, nebo čtvrté, páté. Oldřich Matějka jede jak ohně, ale bohužel nestačí mu to navíc, než na šesté, sedmé místo. Zdeš Frižol z pátý. Karel Kluček se nám vytratil z pořadí. Ten kolem zavírá. No a šoprýzová vlajka připravená. A vypadá to. Semík Mihulka a ještě máme Honzíka Matějku na trati.